Já jsem Makin, a dneska jsem u Robloxu a dneska tady máme, jakýž je v Tycoon? Superhrdinský nějaký divnej. Superhrdinský. A se, první díl byl u Bendy, takže teďka natáčím jakoby druhý díl. A jsem za Elastičku. Když to se tím teda tak nevypadá, ale nevadí. Jo, to ne, ale jsem prostě Elastička. Benda je, jak se jmenuje ten druhej? Pan Úžasňák. Ano, pan Úžasňák, jak jsem úplně na to zapomněla. Že jste to milovali, když jste byli malí. Teda, my jsme na to vyrostli, když se tak vezme. A postavili jsme zatím jenom, jakoby dá se říct, první patro. Je to celkem veliký, tamhle mají už třetí, tak vypadá. Jo, třetí a střecha. A je to příšerný, jak tady všichni vás zabíjejí. Ale je to dobrý. Já jsem si teďka šetřila, takže mám krásných 104 tisíc. A nevím, co si koupit. Já jsem jabko. Ty jsi jabko. Jo, a můžeme se tady měnit na různé věci, když nás někdo něčím se střelí. Jo, je to dost divný. Jo, je to dost divný, ano. Tak já to, jo, sakra, už nemám 30 tisíc, sakra. Venda, ty jsi nějak daleko. Já jsem tady trošičku nějak nazbíral peníze tím, jak jsi měl všechno tady koupený, no. Hrozný. Z minulýho dílu. Minulýho dílu, no to já taky, ale už nemám na třetí ten. Tak dívej, já jsem nějaký bugnutý, já chodím jak úplně, vidíš? Jak... Jo, jako dozadu, jako divně, jo, takový neforemně, jedním směrem, jasný. Jo. Tohle ten Tycoon je pro 4 lidi, takže máte budovu pro 4 lidi. A mám tady Filipka a Tomase. A nejvíc asi ty... To je zajímavý, jak tady to je už postavený a hned vedle toho ještě ne vůbec. Tam to prostě stavějí. Maki, hele, co jsem dostal? Já nevím, kde seš. Já jsem tady dole. Hele, koukej, hele. No. Čekej, jsem byl nějaký rychlej teďko, tak už nejsem? Jo, je! Dobře. dobře. A ano. Dá se tady i lítat a je to bombastický. A samozřejmě, jak víte, tak mě strašně lákají vždycky bedny, jak tady dropujou. Tak za necelý 2 minuty tam dropnou bedny, kterou jsem žádnou ani jednu ještě nechytla. Nebo nesebrala. No. Venda už jo a dostala za to 20 tisíc. Jo. A proto je dál než já. A štve mě to. No nic, já jdu koupit za těch 30 tisíc. A trošku se postoupím dál a pak začnu asi kupovat dál nahoře. A už mám střechu, světla. Máš světla? Nemáš světla. Nemám, mě přijde zbytečný. Stejně taky budeš muset koupit. A nevadí. Jasný. Aha, za 50, jako vážně? Vážně, za 50 tisíc to nebudu mít ani v důchodu. Dobře. Ne, já už těch 50 tisíc mám, hele. A to mě nezajímá. Já už to mám. Jinak můžete se všimnout vpravo. Máme tady i Marvel, Avengery a... Strací galaxie. No teďka úplně Rocket, no předtím tam byl Groot, že jo, takže podle toho jsem se taky řídila, teď už tam není. Já ho tam vidím furt. Já ne. Zvláštní. Já tam vidím jenom dva v tom týmu. Jo a jo. To je divný. Jo, je to divný. A už mám taky 50 tisíc. Jdu si proto. A další stojí 58. Tak tady bude čekat asi až do zítra. Rozdný. Ale za minutku nám budou padat bedny, takže si asi na ně počkáme. No počkej, tak to bych si taky měl vzít to lítání, co? Ne. Jak ne? Ne. Já ti říkám, že ano. Já ti říkám, že ne. Hele, všimně si, máme budovu, která je rozdělena vlastně na dvě barvy. Červeno-černý a červeno-žlutý. A jo. Dobrý, co jsi nevšiml. No, nevšimnul, no. Tak teď už to víš. Za zvláštní teda, no. Ježišmarja, tady se všichni pozabíjeli. Spíš všichni tady lítáme. To je jaký zvláštní. Jo, a náhodou to je dobrá věc. To je, no. Jste všude rychlejší. Právě. Pro tu bednu, že jo, vidíš. No přesně, 6 sekund. Kde bude bedna? Ha, 1 sekunda. Kam padají? Tamhle nějaká modrá. Já mám červenou. Já jdu zkusit modrou. Já mám červenou. Schválně. Nevím, že bych to něco dostal. Nějak jsem si taky nevšimla. Je blbý, že tady padají jednou za 10 minut. Mám 100 tisíc.
A jak jsi to zjistil? Dole máš peníze. No. Ale nevím, kolik mi to přidalo. Já ale se nic. Myslím si, že to bych taky takých 20 zase mi to přidalo. Ne. Jak ne? Buď ráda, že jsem dosáhnul takových... Jak mám takových... být ráda? No máš být ráda? A nejsem ráda. A proč ne? Ty mi jako nepřeješ tady jako to, že jsem to jako získal? Ne. Co? Jsem škodolibý člověk, no. Já mám nějakou bambitku. Bambitku máš? Ale jo, okay. A jo. Vidím tě. Ježišmarja, tady je mimozemšťan. A brokovnici. A je Superman. Tady je Superman. Asi jo. Nevidím. A Filipek ho zabil. Hele, je tady i Flash. Hele, drop. Ale dropper jeden. A ho mám už taky, no. A rovnou další. Tak na to nemám. Potřebuji ještě 30 tisíc. Koupila ho televize. Teda kytara. Jaká kytara? Seš kytara? Tady dá. Jo, ještě vidím. Já jsem miska na čínskou polívku. To chce být každej. Jo. A máš nějakou kosu? Kde jo, jsi jo, sebral? Jo, to je dole, tam u mě. Jo, už to vidím. Ty už to koupil. No, a ty ne. Vidíš, takhle ty tady to neutrácíš, jo. Ne. Kup to, schválně, co z toho dostaneš. Ne, já si šetřím na těch 63. Máky. Ne, pak to koupím, ale říct si šetřím na 63. Chápu. Bože. Jaký bože. Už mám 63. Já mám 54. A, držbu. Hrozný. Si chvilku počkáme na penízky a pak budeme zase kupovat. Ok, lidi, mám krásných skoro 100 tisíc, takže jdu si koupit jeden dropper a koupím si konečně dole ty věci. Jo, Vendo? Jo, já už mám 150 tisíc. Jsi na to připravený, co tam budu mít? Já mám 150... A vyzkoušíš to se mnou? Je takhle, já jsem chtěl se pochválit, že mám 150 tisíc, jako v pohodě. Aha, to mě nezajímá. Ale jsi mrtvá. Něco mě zabilo. No, nějaký kluk venku nás zabíjí se. Ne. Máš tady nějakou laser gun? No. A nějaký pistolky. Oh. A co tohle? Já tam nic nevidím, já už to vidím. To zajímavé. A střílí to pomalu, tak to je na hobby. Je to trapný. A tohle? Jasně, to je jak odstřelovačka, jasný. Taky pomalý, takže zbytečný, proč jsem to kupovala? Proč tě vůbec poslouchám? Jak jako posloucháš, prostě... Já jsem byl rád, že jsi to koupila, že jo? Ale já nejsem ráda, že jsem to koupila. A jdu si pro lítací... to. Pergamen. Budeš zase lítat, jo? Budu zase lítat, ano. Protože to je nejlepší na téhle tý mapě. Ale tady už to rozbili. Tady už jsem přišel někdo nový, už to dohráli. A tamhle taky. Já mám peťulíka tady, že to vypadá, Maki, pojď se prosím tě podívat. Ano, už tam ježím. Kože tady máš? Koukej, jaký má ten random skin, ten žlutej. Ježišmarja. To je ošklivý. Ok, Maki, jinak by the way 95 tisíc a mám poslední dropper. Jo, já si tady dám fotku se Supermanem, to je sen každýho. Jo. Teda sice s divnou hlavou, ale je to Superman. Dobře. S divnou hlavou, jo. A už mám krásných 120 tisíc, Vendo. No, já taky. A proto si jdu koupit ten poslední dropper. Jak jako poslední? No, poslední. Jak jako poslední? Poslední. Jak jako... Oni na... On nás zabil. To je potvora. Tak už se nejdu fotit. Už na ně kašlu. Bože. No. Tak já to jdu teda taky koupit. Takový trošku mi zase vadí, víte o tom, že já se strašně stěžuju na to, že to není, že chodíte strašně pomalu prostě a nemůžou tam prostě přidat něco, co je na rychlost. Třeba, že přidat shift, že jo? No třeba. To tady taky není. Já už jsem koupil ty tvoje světla, jak jsi říkala, abych si je koupil. Super. Konečně máš kompletní barák. No, jaký by to bylo tobě tam chodit ve tmě i v noci? Já čekám na 15 tisíc. Zajímavé je, že jsi byla tamhle dole mrtvá, ty jsi byla nahoře. A to jsem nebyla já. Aha. To byla jedna holčina. Aha. Ona má můj merč. Aha. Tamhle. A blondětý vlasy. Teďka utíká, on jí chce zabít. Tak už chápu. Ale pomáhat jí nebudu. Nechci být mrtvá já totiž. Chápu.
No, nicméně. Já... Kupa taky poslední. Jo? Super. Jo. Já už tady kupuju ty stěny. A komu to jako cpeš? Tobě. A je vtip samozřejmě. Lidi, neberte to vážně. A pak? Někdo mi psal na Instagramu, co musím podělit, že se s Vendou nechováme tak, jak bychom měli. Jakože je hrozný, že se jako k sobě chováme hnusně, ale my to tak nemyslíme. My prostě jsme takoví. Viď? Ne. Ale jo, jo. Jo. A můžu si taky koupit první zábranu. Na další už nemám. Nechte nuba. Chudák. Chudinka. To je ošklivý celkem. Hrozný. Já jdu za dvojčetem. Za dvojčetem? Ano. Tak jo. Tomas mě tady... Ne, oni se chytají navzájem do nějakých sítí. Do sítí? Jo. Jak to, že do sítí? No hele, koukej. Jak prosím tě ta hele, síť vypadá? Jdu za náma, koukej. Dobře. Moje lapačky. Ježiši, ne! O oh, bože. Taky tě chtěli Ježiš, chytat. Ježiš, fuj, co to na ní udělal? Nějaký sliz? Co? Nevím, já si jdu pro lítací lítátko. Lítací lítátko? Maky... jo. Co? No prostě, lítací lítátko. Dobře. Nech mě bejt, jo? No, dobře. Nebudu radši nic říkat. Já si taky myslím, to bude nejlepší nápad. Sakra, potřebuji 40 tisíc na to, už nemám. Už nemáš peníze? Už nemám. Já mám tady další věci, no jako, abych se přiznal, ještě potřebuji těch bariér docela dost. Už vlastně, ne, počkej, já potřebuji už bariéru a pak už možná bude další patro? Jo, ne, ještě patro? Jo. Myslím, že už bude střecha? Ne, ne, ne. Jo. Nic takovýho. Ještě čtvrt hoďky a budu padat bedny. Čtvrt hoďky? Minuty. Sakra, takže to bych si možná proto mohl dojít, viď? Jo. Já jsem čekal, že řekneš spíš, že ne. Maky. Já jsem dostala nějaký hrabadlo. Já tady nevidím žádnou bednu. Já ti pak ukážu, co jsem dostala já, jo. Dobře. Tady jsou jenom samý ty modrý a ty modrý jsou právě teďka kůčinu. Nějakou lahvičku. Aha. A vidím další modrou. Tak nic, tak jsem nedostal nic. Chceš mě, co jsem dostala? Ano. To byl nejhorší bedny, co jsem kdy mohla dostat. Ukáž. Hned už letím k tobě. Jsem zvědavej tady. Takže, první věc. Je tohle. A co to je? Nevím. Vypij to. Oho. Mám ještě dvě. Pak bylo tohle. To je co? To nevím. Vypij to. Dobře, to už nemám. Počkej. Ne, nemůžu to sebrat, škoda. Dobře, máme tady oranžovou maky. A poslední. Co to je? Měla jsem boty. Už nemáš. Už nemám. Tak to je dost divný. Nevím, co to bylo. Oranžová maky. Teďka budu s fialovými rukama. Hele, další schody. Tak ne, vypít se mi to prej nechce. Nevadí. Už taky šetřím. Za 50 tisíc na to nemám. Jaj, nevadí. Ok lidi, tady se budeme loučit. Krásná oranžová, chtěla jsem říct fialová. Oranžová maky s kosou. Se loučíme a myslím si, že budeme točit ještě poslední díl, protože když se podíváme na druhou tamhle střechu, tak má ještě poslední patro a to si necháme k Vendovi, takže další díl bude u Vendy. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se do dalšího dílu, že? Jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.